Vincent van Gogh. Co o něm víte? Schválně. Ano, maloval slunečnice. Jo, uřízl si ucho. No a také o něm Irving Stone napsal úžasnou knihu Žízeň po životě. Dobře, to jste nevěděli, ale od toho je zde klub kultivovaného knižního kamaráda. Žízeň po životě není žádná superslavná kniha, ale musím říct, že pro mě osobně na Gimplu, když jsem ji četl poprvé, byla naprosto zásadní. Ukázala mi. Za prvé, že k úspěchu vede jen tvrdá a poctivá práce. Za druhé, že lezdy můžete tvrdě a poctivě pracovat a stejně úspěchu nedosáhnete. Ale stejně to má smysl. No a za třetí, že spousta umělců mohou být opravdu slušný magoři, což se mi obzvlášť hodilo, když jsem dělal na baru kousek od FAMU. Z té doby mám spoustu zajímavých historiek, ale zpátky k Vincentovi. Dnes je Vincent van Gogh, nebo Vincent van Gogh, pokud chcete původní výslovnost, jedním z nejslavnějších malířů světa. Má vlastní muzeum. Jeho díla jsou highlighty sbírek, ať už jste v pařížském Musée d'Orsay, v londýnské národní galerii, v New Yorku, ve Washingtonu a nakonec i v Praze. Kdekoliv. A když jde Vincentovo dílo do prodeje, je to raketa. Portrét doktora Gasheta se prodal v roce 1990 za 80 milionů dolarů. Přepoštěna na dnešek je ta cena dvojnásobná a v první 50 nejdražších obrazů má nejvíce zastoupení. Uznávám, že to není úplně přesné měřítko, protože obrazy takovéto ceny se v podstatě neprodávají. Zajímavé na tom je, že on za celý svůj život prodal jedno plátno. Tohle je jediná olejová malba, kterou zpeněžil za celý svůj život. Jediná z 900. Ano, do jisté míry by se dalo říci, že všechny obrazy od něj koupil jeho bratr Theo, který ho celý život podporoval, živil a nakonec jejich korespondence je základem celé knihy. Kniha, která se velmi dobře čte, není to žádná vědecká analýza. Soustředí se především na Vincenta samotného, na jeho urputnost, s jakou šel za svým cílem, na jeho temperament, který ho několikrát fatálně rozhádal se svojí rodinou i s celým okolím. No ale zároveň i na jeho pracovitost, s níž se od rána do pozdní noci znovu a znovu a znovu pouštěl do práce, aby piloval svůj styl. Styl je nakonec to, co Vincenta proslavilo. Jeho sprutka rovnou stup nanášené barvy na plátno, kdy jej umělecké puzení hnalo k dodělání díla. Bezprecedentní odanost svému poslání, totální žízeň po životě, ale i žízeň po tvorbě, což nakonec Vincent příliš neodděloval. Van Gogh začal malovat velmi pozdě, až ve svých 27 letech, 10 let před smrtí. A mnoho lidí ho zrazovalo, že techniku už nikdy nedožene. A do jisté míry nedohnal. Ale podařilo se mu vyhmátnout podstatu věci. Petersen, to byl akademický kritik. Petersen na něho úkosem mrkl, jestli to není chytristika, a pak řekl, asi máte pravdu, nemá tvář a není to žádná určitá osoba. Je, jako by se v ní spojily všechny hornické ženy v Borináš. To něco, co jste zachytil, Vincente, je duch hornické ženy a to je tisíckrát důležitější než správná kresba. Ta vaše žena se mi opravdu líbí, přímo ke mně promlouvá. Mnohokrát Vincenta nepochválili. Negramot by snad mohl říci, že jeho malování byl vrtoch rozmazleného synáčka z dobře situované rodiny, ale nic není vzdálenějšího pravdě. Vincent se za každou cenu snažil uspět sám, nejdřív jako kněz, což ho dovede do zapadlého belgického hornického městečka, kde téměř zemře a poprvé a zdaleka ne naposledy okusí, jaké to je dlouhé dny hladovět v horečkách. Van Gogh se prostě mezi spodinou cítil mnohem lépe než v salonech. Nakonec s prostitutkou se téměř oženil. Ale co je podstatné, on s nimi nejen vycházel, ale hlavně skvěle maloval. Vincent žil a pracoval naplno. Psychicky nestabilní byl od první stránky knihy, tak nakonec není divu, že se nedožil pokročilého věku a umírá ve svých 37 letech. Jeho plátna a především jeho odkaz žijí dál. K Vincentovi se stále vrací mnoho umělců. Vincentova ikonická díla jsou dnes a denně parodována. John McLean složil o Hvězdné noci hezkou písničku. A po slavné malíři dokonce pojmenovali léčebné pitivo vhodné po alkoholových excesech. No dobře, to jsme si vymysleli. A tady je ukázka, jak by podle Vincenta měl uvažovat skutečný umělec.
Nemohu nakreslit postavu bez podrobné znalosti kostí, svalů a šlach v těle. A nemohu kreslit hlavu, když nevím, co se děje v mozku a v duši toho člověka. Aby se dal kresbou zachytit život, musí člověk znát nejen anatomii, ale taky, co lidé cítí a co si myslí o světě, v něm žijí. Malíř, který sice umí svoje řemeslo, ale jinak nic nezná, se projeví jako povrchní umělec. Pro pána Vincente, zhluboka si povzdechl otec. Z tebe ještě nakonec bude teoretik. Vincent je světově populární i díky tomu. Je jakousi romantickou esencí umělce. Vy nic malovat nemusíte. Lajkujte a srdíčkujte, ať nejste negramoti. No ne, tak vy už jste to vlastně viděli, takže vám negramotismus nehrozí, ale ostatním ano. Víte co? Tak to rychle nazdílejte, třeba zachráníte svět. A teď takový osobní tip. Návštěva muzea je samozřejmě nejlepší, ale pokud máte nutkavou potřebu vidět v tuhle chvíli v slunečnice, ložnici v Arl nebo jedlíky brambor, mrkněte na tuhle adresu. Je to jakási virtuální galerie od Google, kde najdete plátna v takovém rozlišení, že úplně vidíte, jak Vincent vrstvil tu barvu v těch tubách a dokonce jak to dělal s takovým zanícením, že Leslie tam nechával normálně prázdné plátno. Mrkněte. A teď opravdu bonusová ukázka, abyste věděli, že Vincent byl fakt mešuge. Bydlel tenkrát u Londýna a chodil za svou milou. Asi 80 kiláků tam a zpátky. Téměř každou sobotu podstupoval namáhavou cestu do Londýna a jen s největšími obtížemi se vracel včas na pondělní vyučování. Někdy putoval celou noc zpátku na sobotu a ze soboty na neděli, jen aby zahlédl Ursulu, jak jde v neděli ráno na mši. Neměl peníze na jídlo a nocleh a s příchodem zimy trpěl chladem. A hladem pravděpodobně. V pondělí ráno se vracel do Ramsgate, rozklepaný zimou, vyčerpaný a hladový a trvalo mu celý týden, než se vzpamatoval. No a pak šel znovu.